Emi, na sebe, šup, a to tady otočí, umíš to, šup, jedem. Chytneš z vrchu to chytni, ne, pojdem čo. Tak, jasně, hop, a to tady otočí. A zaber tam rukama. Dáš rukav, Emčo. No, jasně, hop, a jasně, přes tu nohu to tam máš. Hop, chytni to tam. Co nejvíš, hop. Tak, pásek. Emi, pásek a přes nohu a táž rukav, jasně, a rukav, a noha, jasně, hop, pojď ještě, zaber, dobrý, pojď, ještě jednou, zkoušej, šup, jedeš. Emi, pozor na to, tak, Emi, pozor na to, tak, teď jdeš, hop, jasně, hop, zaber to tam, hop, a zalehni, Pojď nahoru. Dobrý, Emčo, ještě jedeš. Tak, znova, jak předtím, nechoď na to. Pozor na to, Emčo. Tak, teď jedeš, teď zaber ten rukáv. Šup, ještě, jasně, hop. Hop, a zalení, a drž, chytni tam tu hlavu, tak, to je ono, drž to, drž to, Emčo, nepouštěj, držet. Jo, Emi. Emčo, ještě jednou, tak, to samé, šup, jedem. Super, Emi, pojď ještě. Noha, hop, noha, jasně, nohu tam. Ještě, obě nohy, přes obě. Hop. Thank you.